Dneska nás čeká hlava státu, tak tady jen omrknem ten cirkus a pak hurá do Ostravy. Tam si to dneska takhle dáme. Jo, přijeli už předpolednem. Šest staterovek a v první pan předseda vlády. Celý žhavej. Pracující od Ostravska, delegace ze všech krajů republiky, od Šumavy i spod Tater, aby... Stát, dál nemůžete. Kam dál? Do toho vám nic není. Kde pracujete? Dejte mi legitimace. Hlídáte vládu, pistolníci. Do toho vám nic není. Bojíte se, aby Zápotecký nepotkal dělníka. Na nic jsem se vás neptal. Jste to už tak škaredě dokomandovali? Dostal jsem rozkaz dál nikoho nepouštět. Leda na zvláštní povolení. A kdo vydává to zvláštní povolení? To se dnes vůbec nevydává. Vyzvíhaváne, než odepnu semena, nasekám ti na prdel.